Zdravím opět u farmingu. A jde se, co? Na kokořici. A bude to jelení smršť. Ještě tady vezmu. Mám ho tady? Nebo ve středních? Jelené, jelené. Tady je šestka. Kjávu tam dej, to nechci. Přemýšlel, jestli to mám koupit nebo pronajmout, ale s těma penězma si to můžu dovolit koupit. Tak. To kolečko mě tady točí. Ups. Tak a bude průvan ve vlasech a my pojedeme na Luka. Já jsem tady měl kukuřici. Na 16. jsem měl kukuřici. Haló? No nic, tak já si přimaluju na 14 teda. To já jsem to jako neuložil. Uložil? Mně se ztratila kukuřice. To trvá zase strašně dlouho.
Já jsem to vážně neuložil. No, tady jsem měl kukuřici. No, tak já si tady domaluju. Že bych to neukládal. Asi jsem to neuložil. Takže bych byl tak blbej, asi jo. Já budu teďka úplně do mrtě ztracený. Já tady to pole je dodrápaný, ne? Ale nějak... No, tak jsem to asi neuložil, protože tady to je ještě... tak jsem... Se tady dá, no. Tak a teďka... Přesně, takhle jsem tě chtěl.
tady už doleva, že jo? Jo. A nebo můžu až tady. Já to vezmu okolo signál. Možná koho budu litovat. Srnka, žvejk a už je to i s masem. No vydá. Thank you.
tady textury takhle? Jak to tady pojede? Jo, takhle, jak je to dělat. Takže to budu brát až tady podle ty louky. Tady. Už je to vymyšlené. Já přemýšlím, jak se mi to povedlo si to neuložit. Je tady ta lesní cesta, ta vede... Ta nevede nikam, ale... Když to vezmu kousek níž, tak to vede až na farmu. No... Tady to vede akorát do té kůlny tady, takže... Já nechci do kůlny. A nechci ani k Turkovi. Že a jedu na Pikachu, že jo? No jasně, že jedeš na Pikachu, vole, no. Pika, Pikachu. Přemýšlel kam s tím. Nedokážete představit, tak mě teďka zabolelo celé tělo. To nebyl dobrý nápad. Když se postavím... Ale tady to ještě vyjde, dívej. Je vykoumaný. Fy. Já jsem genitální typ, ty vole.
No a tady je jelen ve svém šiplu, že jo? Jelen patří do lesa a ten je tady teďka jak doma. Jelenec, on se teďka ještě na zobe šišek a... Bude bez nafty, ne? Pekelný stroj. Já jsem mu mohl ještě dát adblůčko, ty vole, to by bylo peklo. Já mu tam ještě dám. Tady tenhle ten Messerschmitt bude i s adblůčkem. Tak, já jsem už jde v řidi. Ještě pořád, takže... Jo, přesně takhle jsem to chtěl, aby si vypadl. Tak, tady to dáme na nulu do záběru. Já jsem ho nenastavil, tady toho novýho jelena. Já jsem si říkal, že nějaký retardovaný. Karle. Tak. Jak to tady vypadá? Tady bych si to mohl dovolit navíc, že jo? My tady dáme levá 4. Pravou zatím. Ty volej prdu. Doprava se točí. Ty. Alois. Jak se podepsal autor mapy. Taky jsem to tak občas dělával. Když jsem dělal ještě mapy, tak jsem se vždycky někde v trávě také rafinovaně podepsal. A když jsem ji na té náhodou někde našel, řekl jsem, protože je změněný autor, a jak si poznal, že jste byl ty? Nebo že je to tvoje? No. Protože jsem byl vždycky někde podepsaný.
Počkej, to je doprava 4, ale... Tak jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři, levá jedna, pravá dva. Zaber, zaber, zaber. Schválně si se tam dohrabe. To, urval to. To je jelen bojovník. Ale blbě, to bude tři. Zapomněl tady naštelovat. No, tak ještě blbě jsem to měl naštelovat. Přesně tady člověk zase čumí po vejrech. To dopadne přesně takhle. Thank you.
jak si umím pěkně překážet, co? Ty nevíš, co to je doleva? On neví, co to je doleva. A já zajdu na tržnici taky. Bez tak tam zase uhlákají, že nemají kukuřicu. Že jsou hladoví a že jim doma děti umírají, tak jim tam musím dovést. Tak mají co vařit. Bez tak tam už bude fronta jako ráno 6 u Lidlu. Tady máte tu kukuřici. No, kašílek na mě leze. Už nachystaná k sečení, tak se to sem pojede požvejkat. Necháš ten traktor na pokoji? Ty.
Je vidět, že asi chuť má, se chtěl asi pářit, jelen dostal inseminační choutky. Ale jsi jeden malý hrbatej. Nemá tady nikde žádný prostor, jak dodržuje pitný režim, to má po kapsách. Já už bych měl na blatníkách pěkně chladničku a v chladničce pití. A tady vezmu tenhle strom. Drn, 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 ano, přesně. Jo.
zase plnej. Já jsem nenakrmil sousedovi psa. Já musím zajet nakrmit psa. Ten už tam bez tak někde klepe nohama, ty vole. Ten už tady má vyžraný, prázdný. Kdo ví, kde leží, kde se rozkládá. Odbočit. Nebo já jsem nezapomněl odbočit, ale odbočil jsem blbě. Tady ta bioplinka to nepapá.
Hejka si tady včeli tady lesku jak ty, zlatonky, že? Ještě by to chtělo Harryho fotra, kouzelnou hůlku, Bimbase 2000 a může lítat na Bimbasovi. Honit zlatonku. Se ho poslat na Honzíka nebo na Kursplay, ale on jezdí jaksi nějak divně. Už bych to mohl dát dolů, že? Když... No, takže je to jako sex, ale buď to vyjde, nebo to nevyjde, no. A když to nevyjde, no tak slez. Dneska půjdu k mamince, protože mě nemáš rád. Ty už zatoč. Zatoč! Teď se zase bude lámat jako ta tranka. Koukám, asi mám jenom jednu nohu, protože tam mám jenom jednu stopu.
ale nohy mám dvě. Tak jsem měl jenom jednu potu špinavou. Zase co tohle? Ježišmarja. Ale takhle, kdyby člověk chtěl tuhle věc namačkat, tak to nezmáčka, ale tady prostě něco spadne na klávesnici. A je tam, já už jsem zase plnej. No, na moutě prdel, že jo? On už tam nebrindá. Ty vole, no já jsem odpil tu lištu, tohle nech, tohle si zapoj, ty krávo pitomej, tohle si zapoj, tak a zahoď courák, courák, co to je courák, ty vemeno kravský, to je to, co je úplně vzadu, kdybys to nevěděl, to je tohle, no. Ty kjávo, jeden, ty to má. Svatá makrelo, a s tímhle já pracuju, no ty vole. Matka příroda už nevěděla, jak mě má víc potrestat. To vypadá tady s těma stračenama. Ty tady toho mají dost. Ale nějak netrtkaj, jenom 30%. To je jako...
Vejdu se, ty vole. Krávám se o těšiškách, bude ještě zdát. Jo, pěkně mezi vrata, tak. A už, no, už jsem se lepší, že to neklapne. Už vidíme, teďka přijdou báby na směnu a tady ty šišky mezi vratama. Ty vole, už. To abych ten kravin objížděl obloukem. Budou trojky, vidle nachystaný, lopaty, ty vole. Jo, jo, to bude bolet. Jsem si koupil jahodový džus a zjistil jsem, že je tam víc jablek jak jahod. To mě zajímalo, proč se to jmenuje jahodový. Tak to není vyjde.
jsem prostoru dal vnitřnosti tohoto pekelného stroje. Ta hodina je v trapu.
Ty, čo sa schytil? Už si tady chystal za něco, za co neměl, ne? Neřád. Do kepeláři pěkně do muzea. Jede ten hybrid nebo nejede? Jede. Teďka koukám, že tady mám i trávu nevzrostlou, takže já jsem to fakt neuložil. Já jsem tady měl i trávu na sečení, už nachystanou tady u farmy. Vole, ups. No ale tady tenhle ten... Tady ten mega pahorek, ten tady musím trošku srovnat. Kde to bylo? To bylo tady někde, že ten... Mega obsalím tady, no, to je asi velký šajs. To mi ani nějak nevadí tady. Ale tady tohle se mi tady fakt jako vadilo. Teď jsem byl málem jako Gagarin. No, takže jo, hoďka v trapu, kukušice sklizená, šiškobraní je ukončený. Zavírá se muzeum, návštěvní hodiny skončily. No, je vidět, že baba akorát doprála prádlo, a já jdu skočit z mostu, tak. Jo, takže já se loučím a zas někdy příště u něčeho v něčem. Čus, bus, autobus.